Máme tady další motorečku po renovaci. A motorka, abych to řekl, ani koupil. Několik let mu ležela v garáži. Měla prý být po renovaci. No ale bohužel, jak to vždycky dopadá, po renovaci nebyla. Bylo to vlastně ta motorka celá udělaná z kitu. Takže vlastně všechny blatníky, které byly totálně znité, skorodované, jo, byly předtmelené a bylo tam narvané centimetr tmelu. Bohužel pán to, byly zaplavy tady v Ostravě, tak mu tu motorku to zatopilo a možná i bohu dík, protože jak mu to zatopilo, jo, tak jak tam byly ty centimetrové a 2 centimetrové nanosy tmelu, tak ta voda se dostala vlastně do těch prasklin, jak to šlo praskat. No a po zimě vlastně mráz to všechno rozpadal a tak dále, no. No dopadlo to tak, že po opiskování, vlastně jak to pan přivezl potom na renovaci, po opiskování vlastně z toho bylo, jak se říká, sitko, jo. Co tam zůstalo? Jediný původní blatník zůstal ten přední, ten byl ale ten vysoký, jo, na ten vysoký, jak se říká, vysoký přod, jak říkají Poláci. Ten se musel taky vyvařovat, tady v tomhle místě, prostě, tam v tom místě, prostě těma plechama, ale prostě dal se zachránit, jo. Plus já jsem vlastně celé to předělal na ten nízký blatník, jo. Hladní blatník, ten byl total, takže jsem vyráběl tenhle ten blatník zadní celý, jak vidíte, celé jsem to vyráběl, všechno prostě, jo, tohle je všechno moje práce. Sajda, tak ta byla katastrofa, ta byla dvakrát vyvařovaná někým, plus ještě zhnitá a křivá a všechno. Takže zhaněla se druhá sajda. Sajda z Urala se nesehnala, s otevíracím víkem, tak se sehnala Dněpři, respektive tohle je Káčková, jo. Tam už byly nějaké přípravy na lopatky a tak dále, jo, ale bohužel nebylo tam to otvírací víko, jo, takže to otvírací víko vlastně jsem použil ze staré sajdy, jo, no a tohle to jsem vlastně celé vyřezal, díry tam udělal, všechno tady, tam vevnitřku, všechno to ohledně těch zavírání, zamykání jsem to celé udělal, jo. To jsem to všechno navářil, tak to má být, prostě, jo, a vlastně z Dněpří jsem udělal Uralí sajdu, jo. Byla za dobrou cenu, stála 5000 a byla zdravá, prostě tam žádný problém, nic, jo, a to jako klasicky křivá, prostě od výroby, ale říkám zdravá, prostě super, za 5000 to je super cena, no, takže tohle, takže sajda se udělala prostě, a tak dále. Blátník sajdový, ten, no, vyhnitý. Tady vyhnitý, tady 5 cm, no co 5, 10 cm vyhnitý a dokonce i tady 15 cm vyhnitý. Plus prostě, jak jsem to tam dával, tak ten blátník byl celý ještě roztáhlý, prostě to kolo tam nechtělo vlézt, jo, a jsem to nějak počítal, zjistil jsem, že když koupím tohleto za 2500, je to čínský blatník, ale tenhle to opravdu pasuje, ten blatník tam minimální úpravy, jo, pasuje. Jediné, co jsem tam dělal, tak jsem tady trošičku tu fajfku upravil, jo, trošičku, ale úplně v pohodě, no, jinak krásně pasuje, jo. A je to, no, říkám, protože za 2500 to prostě je dobrá cena. Jo.
Už jsem tady dodělal ty lopatky, prostě ty držaky, všechno, jo. No, sekíry, jo, s tím je strašná drbačka, je to pracné. Neříkám, že to nejde, ale je to pracné. Jo, držák na kulomet. Jo, tady tenhle tu trubku na to všechno. Jo. Je to vlastně, to není ani replika ten kulomet, ani znalocenka, je to vlastně maketa. Jo, je to maketa. Jo, a takže uvidíme, co na to řeknou v Praze, protože to jde na veteránské papíry, už to je nafocené všechno. Dneska jsem to řešit, tak uvidíme, co Praha na to řekne. Ten kulomet vlastně a další ty věci. No. Co tam ještě? No, jak to bylo utopené vlastně, tak jsem napůl rozhrabal motor, bohužel jeden ventil byl tvrdý, respektive zarezlý, jo, tak jsem musel udělat ventily. Jo, válci byly celkem OK, ale jemně jsem je přehonoval, jo, úplně jemně. Sundal se vážce trvák, jo, tam bylo všechno v pořádku, protože tam, jak je to bufero a je tam voda, tak to tam vyrezne, ale tam byl daný takový ten kroužek na ten setrvák, který je z nějaké nerezové oceli, nebo něco to prostě nekoroduje. No ale kontrola musela být. Jinak se to muselo vlastně diferák se musel rozdělat, ten tam byl vyrezle, kolem kufer, jo. Převodovka, ježišmarja, teď jsem tam něco dělal, už se nepamatuju. Jo. Jo, dynamo, zajímavé, že dynamo, když mělo nové ložiska, jo, bylo vidět, že to bylo dělané. Já jsem ještě neřekl vlastně, že já jsem kdysi ten motor a převodovku a diferák dělal, kdysi, ano. Ale to už je mnoho let, jo. No no to dynamo, normálně, když tam byly nové ložiska, kryté ložiska, jo, osadní kryté, tak to jedno ložisko normálně, tam se dostala voda do něho a bylo to tvrdé, jo. Takže jsem musel ty dynamo se musel rozebrat do nového ložiska, uhlíky prostě pročistit, jo. Tam šlo vidět, že tam prostě tam zůstala voda, jo. Co tady vlastně po tom utopení nefungovalo? Zapalování, jo. To zapalování prostě to dávalo jiskru, ale přitom to nešlo nastartovat, jo. No, plus karburátory tady se dávaly druhé, jo, protože ty, co tam byly, ultrazvuk, nic nepomohlo, vyčištění, nic, pořád jsem se s tou motorku nemohl domluvit. Až se vyměnilo to zapalování, vyměnily se karburátory, motorka jede, startuje, žádné problémy. Co dál? No, taky tam jsou nějaké ravky nové, protože ty, co tam byly, to je katastrofa, nějaký buben nový, jo. Špice tam, to je ještě z toho, ježišmarja, od toho pana Šroubana Marek, jo, to si tam pan minulý majitel dával, ty nerezové. Přední vidle udělaná, jo. No prostě to je klasika, jako vždy, jak jsem říkal s kolegou, no jak to neděláme my, tak prostě to se musí udělat znovu, protože tam bylo hodně věcí špatně, prostě pan si to nějak sám dělal nebo něco, nevím, prostě tam, jo. Jo, tady byla i má to vlastně torsku, jo, což je vlastně výhoda, ta torzní tyč, nevím, jestli to půjde vidět. Já to ukážu tady ze spodu, podle té mázničky to poznáte, jo, tím pádem je odpružené to kolo, jo, to půjde vidět, jo, plus je odpružená ještě i ta lodička, jo, takže ta torska je super, ohledně jízdního komfortu, jo, byla tam oska ohla, hodně, snažil jsem se tu osku narovnat, ale zjistil jsem, že ta oska, co tam byla, je bláto, úplné bláto, tak se koupila nová, upravila a už to je OK. Co dál. Tohle je vlastně taková pololesklá, polomatná barva, jo.
Vypadá to zase jinak, je to taková zase jinačí verze, taková stříbrnější verze, jo. No vidíme, jak se bude klientovi líbit a vlastně čekají se vyřídí papíry, asi to můžeme zajít na STK a potom na úřad, jo. No prostě už to jsou ty klasické renovace, co my děláme, srovnat rámy, všechno to srovnat, ať to má nějakou štábní kulturu, jo. Ať se s tím ta geometrie jde udělat, jo. No a takhle. Máme tady bunkr. Ukážu. Je to tady v lese, protože jsem jít k tomu našemu bunkru, ale fouká vítr. A tady v tom lese je klid a pohoda. Je to vlastně kousek, hned vyjdu do lesa a hned další bunkr. A těch bunkrů je, že... No a zde opušťají rozhlas. Dobré, takže to je všechno, jo. Jak říkám, no, prostě ty vojenské sajdy a ty doplňky, co se tam dávají, je to strašně pracné, jo. To vlastně celé ty Mky vlastně jsou pracné oproti těm kačkám a Dněprům, které vlastně jsou jednodušší, jo. No a ohledně lakování dílu, to se zdá, ale toho je opravdu, jsem to spočítal, bylo necelých 100 dílů na lakování, jo, to je prostě nejpředstavitelné, že prostě tam je tolik dílů na lakování, jo, jestli to spočítáte, jo. A to, jo, a tam je prostě spotřeba velké hodně barvy, všeho, jo, je to prostě děs, jo. A ano. No. Takže dobré, no. Už to mám vlastně hotovou a i skoro další motorečku, která jede do Polska, myslím. No. No a tak dále. Dobře, tak se mějte a příště si vás uvidíme. Ahoj.